Spodní část Bystrce, to je spousta zeleně. Park, lesy, řeka, přehrada, zoo. Prostě pohodové klidné bydlení v části, kde není problém s parkováním. Jmenuji se Jiří Belkredy Knauer a dnes bych vám rád představil byt na ulici Vondrákova. Původní dispozice 2+1 byla zdařilou rekonstrukcí přeměněna na 2+KK. Kuchyň oproti původní dispozici nabízí více prostoru pro jídelnu. Byla dále doplněna vestavenou indukční deskou, včetně digestoře s odtahem, troubou a myčkou nádobí. Z původní dispozice byla zachována i spíš. Stůl pro 4 osoby nějak nezavazí a má zde své místo. Kuchyně s obývacím pokojem je orientována na mírný severovýchod a ložnice s balkónem pak na jihozápad. Zděné jádro doplňuje moderní koupelna s vanou, kde našla i pračka své praktické umístění. Toaleta je pak ve stejném designu jako koupelna a je oddělena. V celém bytě byly upraveny stropy sádrokartonovými podhledy. Pro umístění věcí, které nejsou potřeba každý den, je zde i praktická komora. Součástí prodeje je sklep v suterénu. Pěkný moderní byt v krásném prostředí. Pokud vás moje dnešní nabídka zaujala, budu se těšit na setkání s vámi, kde probereme všechny detaily pro získání vašeho nového bydlení.